Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme obíčko, při kterém nesmíte skákat. Budete to mít určitě v popisku videa, takže si to zahrajte, protože já už se teďka netěším, respektive Venda mi řekl, co budem hrát a já úplně jsem se zhrozila, protože no, co si bude, mě nejde ani to skákání, na to, že bych neskákala. Já myslím, že řekneš, mi nejde ani to klasický obíčko. Něco na tom bude. Možná, no. Tak. Ale... Zatím dobrý. Vypadá to jako takový to klasický, normální, jednoduchý obíčko, prostě easy oby, jenom prostě fakt nemůžete skákat, no, takže to je zajímavý v tom, ono. Já čekám, kdy se stane takový ten zvrat, kdy tam bude něco, co nám nepůjde, když nesmíte skákat, protože to si budeme tady třeba musíte jít rychle, abyste nespadli. Jo, tady musíme už použít žebříky, okej? Okay? Já jsem chtěl dát space vždycky, když jsem u toho, že na to chce vyskočit, ale to nejde. To je smutný. Takže. Tudy. Dobrý. Dobře. Teď mám dojem, že myslím, že teď nějaká holka šla, tak ne, nešla prostředkem, tak nic, tak možná teďko. Teďka možná šla prostředkem. Jo, přesně tak. To je dobrý, a teďka... Jo, to je, jo, já už jsem myslela, má jak jsem viděla jenom tu zelenou čárečku, jakože jenom kousek, takže tam budeme podlejzat ještě. Což nevím, Ježiši. Jak jsme udělali, ale to nevadím. Hele, tady to mizí. Jo, tak to si počkám. Hele, jinak mě trošku překvapuje to, že nahoře mám skip stage, anebo kill all. Dobře. Protože bychom chtěli zabít úplně všechny jako na schvál. No, že nejako, mě by to lákalo. A jedno za 400 robuxů, ale jo. Tak to je dost. Teďka jdeme po mizejících schodech spolu, to je dobrý. Teď máme tvoje koule. No, respektive tohle spíš taková jako housenka bych řekla. Housenka, protože ale jako to jako bylo spojený k sobě, že jo, takže taková malá housenka barevná, tady jdeme, dobrý. Dobrý. Já jsem se docela jako zlekl, že co to sakra. Já trochu taky, ale jako byla tam cesta, kdy jste měli... Tudy? A teď nevím. Poslední je zelená! A předposlední? Fialová, myslím. Jo, a poslední je teda zelená. Tady jo. Nesmíte se ničeho dotknout, což bylo takový jako nepraktický, dobrý. Tady nevím, po čem jdem, to je jedno. Zákusky tady máme s třešničkou. Vendo, dáme si dneska zákusek nějaký. Chceš? No. A na jaký máš chuť? To ještě nevím. Lidi, my jsme měli teďka s Vendou krásný výročí. 2 let manželství a řekli jsme si, že bychom si mohli zajít na hezkou večeři a tak, ale nevím kdy a nevím ještě kam, to musím teprve dneska vymyslet. A jako říkám si, že nikdy si nedáváme nějaký desert, tak si říkám, jako, že bychom si mohli něco dát. No ono je nejhorší, že my se vždycky tak přežereme, že si ten desert už ani dát nemůžeme. A to je pravda. To je druhá část. To je právě to nejhorší, jako já bych si klidně nějaký desert klidně dal, jo, to nemám s tím problém, no teda pokud by tam teda nějaký dobrý měli, že jo, ale problém je právě tohleto, jakože už jste tak jako narvaný, že už toho ani ten desert tam nenarvete. Je dobrý, že teďka zase zabočím tady k obíčku, že si to můžeš oddálit a je to jednoduchý najít tu cestu. Jo, aha, to já vůbec nekoukal, já jsem prostě jen šel. Za mnou. No, ne, když jsem byl chvilku před tebou. Ne. Jo. Tady máme jumpíky. Dobrý. Okay. Tyjo, jako zatím nemám nutkání, že bych jako měla nutkání skákat u něčeho. Já jenom někdy. Já, zatím se to neprojevilo, takhle, zatím se to neprojevilo, zatím mi nevadí, že neskáču, já bych klidně asi jako nemusela skákat. Já až tak. Jakože mi to, zatím mi to nevadí. Čekám, kdy se stane takový ten zlom, kdy začnu skákat, protože já vím, že Venda má hodně často takový to skákání, že někam pospícháš a přitom skáčeš. Což to je pravda, já nedělám, no. Že jo. To hodně často, no. Jo, dobrý, tak to není nic. Já myslím, že tam bude taková trošku díra. Teďka tady jdeme takhle, nevím po čem, to nás asi jako nějak nezajímá. To se spadl. To jsem trošku pochopila. Ani na Vendu chvilku počkáme, protože je hned za mnou, tak dobrý, tak nečekám. Kašlu na to, jdeme tady po zelený. Tamhle máme, ne, tamhle dokonce máme takovou tu, ne že obskakovačku, většinou to je taková ta obskakovačka, ale tady ne, teďka tady půjdeme, to bude cool. No a jdu za tebou furt. Dej za mnou, no tak je těžký, kdybys za mnou nešel. To by bylo možná divný.
má tak dobrý. A řekla bych, že tohle je takový, řekla bych, že takový rašující videk, nebo respektive rašující hra, při který nemusíte vlastně za prvý někde umírat, nebo není zapotřebí někde umírat, a za druhý můžete fakt jenom pospíchat a vlastně zatím jsme se u něčeho nezasekli, že by to jako nešlo udělat nebo tak. Takže teoreticky tohle je taková závodící hra bez toho závodění, nebo chápeme se. Závodící hra. No ale jako jo, kdyby si řekl, já nevím, s kamarádama, hej, jdem tohleto prostě, kdo to první udělá, tak jako by vám to asi šlo. To asi jo, no. Očividně tam jsem viděla vzadu teďka, jak vylezem, tak tam je nějaký týpek, ale nevím, jestli jdeme k němu. Jdeme do pusy k němu. A on má na jazyku takové krásné hnědé... No, co to je, Maki, pověz nám to. Koláčky. Koláčky štěstí. Ano, přesně tak. Takové čokoládové bych řekla. A ano, jdeme do... Ježiš, ty zuby jsou hrozný. A my jsme teďka spadli, tak to si teďka trochu přiblížím. Kam mám jít teďka? Asi... Joha! Jo! My jsme skončili v záchodě, ano. A ano, to nebylo slyšet, ale mne říkal. Jak jinak? A přesně tam jsme skončili, přesně tak, tyjo. Ani nevím, kolik je tady stageů, nebo respektive to tady není napsaný, což je možná škoda. A já bych řekl, že možná za chvilku už budeme ve finále, protože si všimni toho, že tam už jako kdyby byl konec. Právě, já bych taky řekla, ale jako asi by se mi líbilo označení stageů. To by bylo asi no to jo, no. Hezčí, lepší. No, prostě jednoduše, bylo by to rozhodně lepší. Počkej, to se tam dává většinou barča, akorát jiný barvy. Jo, pravda, to mě ani teďka nenapadlo, ale jo. Teďka jdeme bazénkem, teďka tady máme piráty. A Karibik. Karibik, ano. Na ten bych se chtěla podívat, ale nějak vždycky vymyslíme něco jiného. A kde nás chce žrat žralok? Zase jsme se vzpomnuli tady na jiný části. Očividně jsou tady sekírky, které tě chtějí rozseknout. Já už jsem se... To, jo, ty tam tady můžeš projít, aha. Já už jsem ti dohnal. No, vidím. A i tak. Předehnal. Předehnal, ano. Tady máme pískový hrádek. Nebo ale fakt to tam je konec. Tamhle. Co je? Tam byl takový písek. Aha. To chtěla už vzít jako rovně a ono to jako nefungovalo. No dobrý. Tak jedna smrt je povolená. No ježiš, teďka mi to trochu připomíná tady ty žebříky. Teďka jsme s Vendou hráli hru k němu, kdy jsme si museli postavit vlastní jako překážku žebřík, nevím. A museli jsme se prostě postupovat jakoby dál, což bylo zajímavý, protože jsme vždycky vytvořili takový divný paskvely. Ale jo, byla to dobrá hra. Sice to asi není dobrý hrát ve více lidech, který jsou hned za sebou, protože no párkrát jsme se tam shodili. Párkrát? Dobře, no. Tak Vendu jsme schazovali s Iris, ale to nám vůbec nevadilo. Jak jako nevadilo? To komu by to vadilo? Chudák, jako máš říct. Jo, chudák, venoušek. A vážně tady někdo... To je dement! Jo. My to schazujou. Já to stihla. Jo, spadl dolů, máš šanci. Chvíli, počkej. Ježišmarja. Dobrý. Má dement nás chtěl schodit, jo. Jo, skvělý, já to no. Naštěstí stihla, že ne. Jasný, můžete si tady sednout, něco sebrat, což... Už můžu skákat. A jo! Dobrý. Cornblocks giver. Mi to sebral nohu. Ty nemáš nohu. Kde máš nohu? Kde jsi ji ztratil? Nevím, odpadla mi. A jasný, prostě tady můžete dělat kraviny. Tohle jsem nikdy nepochopila, jak stavět takhle na konci nějaký takovýhle kravinky a prostě spíš jako sakra, já nevím, já bych asi vypla tu hru a šla si najít nějakou, kterou si můžu zahrát, a ne, že tady strávím čas. A Venda Amogus. Jo. To by se líbilo říct, ježiš, ta číča ten. Okay. Imposter. Jseš imposter, ano. No, no nic... Okay, jaký jsem imposter. Já doufám, že se vám to líbilo. Zahrajte si to, udělejte si takový menší challenge pro rychlost. My se uvidíme u dalšího videjka a mějte se krásně a čus. Čus.